Začíná nám sedmidenní cesta, víte proč? Protože jsme si na týden koupili takovouhle krásnou jízdenku na léto. Za pouhých 790 Kč můžete jezdit po celé České republice, což je úplně super. A my těch 7 dní plně využijeme. Hned dneska jedeme na zámek Konopiště. Jenomže co je špatný, už když jsme ráno přišli na nádraží, nebo přijeli, tak vlak měl 25 minut zpoždění, takže okamžitě jsme šli na IDOS a museli jsme hledat nový spoj, ale to nevadí, pojedeme. Abychom se dostali co nejblíže k zámku, museli jsme přestoupit na vlak směr Benešov u Prahy. Tak, teď jsme v Benešově u Prahy a v prvním momentě jsme vlastně vůbec nevěděli, jestli jsme tady jako správně, jo. Protože ukazatele nic moc a zámek hlavně z vlaku není vidět. Takže jdeme hledat, ale už máme vyfocenou mapu, takže snad to najdeme. Kde se točili ty, jak se budí brnit. Čekáme na prohlídku, projdeme si salony severního křídla, tyhle to jsou debilní schody, a máme jí ve 13.40. Odjíždíme z Konopiště, překvapivě to bylo hrozně malinký ten zámek, zvenku vypadá strašně velký. On je teda vysoký, hrozně moc pater, ale docela se nám to líbilo, zítra budeme pokračovat dál v našem výletě, tak vás budeme opět informovat. Každopádně teď teda jedeme do dubbingu na SDI Media a potom už naše cesta dnešní končí a my jsme za to možná i rádi, protože fakt jako je to náročný. V těchto těch vedrech jsme spocené až na paneli. Já jenom na zády. No nic, jdu si dát bagetu z KFCčka z domácího klubu fajných cigánů, kterou dělala Nikča, tak snad bude dobrá. Ne, měl jsem už jenom a je moc dobré. A také inspiruje loď potopit. Ponorky jsou schopné neuvěřitelných výkonů.